Jak to? Aha. No tak jedem za váma, no. Jeďte, za trup. Máš vysílačku? No to jo, ale že jsme se slyšeli ještě jako my tři s Honzou. No tak se nedáš, jak můžeš pomlouvat aspoň. Říkaj, tyhle ten Peťa, to je kokot, podívej, jak jede ty. Šák měl připravenou trasu, ještě než jsme vyrazili, tak se zjistilo, že pro mě kluci zapomněli kecafon, takový ten interfon prostě do ucha, protože my s těma 4kolkama nebo s těma Wolverinama jsme spojený s autama dvěma způsobama, a to za prvý přes ten interfon, přes bezdráv uchu, a za druhý přes vysílačky, jo. Takže kluci prostě z nějakého důvodu zapomněli ten můj interfon v Praze, takže nám zůstaly k dispozici jenom ty vysílačky, což samozřejmě je problematický v tom, protože oni, jak mají ty helmy, tak je to pro ně těžší ovládat tu vysílačku a taky vlastně hůř slyší to, co my tam říkáme. Po nějaké době tak jsme sjeli, tam proběhlo teda přebrodění řeky, nebo řeky. V té druhé polovině to bylo dokonce docela hlubší, což je tady vidět na videu, že ten Wolverine už to má docela jako hluboko, nebo že ten Wolverine je docela slušně ponořený. To samé platí o tom Range Roveru, který není nazvedaný, prostě tak jako ta Discovery. Ta Discovery má 4palcový lift, plus má ještě větší pneumatiky, než to měla mít, takže dohromady opravdu jako slušnou světovou výšku. Je slušně zvedlá, ten Range Rover má možná 2palcový lift, ale doopravdy si myslím, že je ta výška nižší, než když byl na měchách v té pozici high. No, takže jsme to přebrodili, to jsme pokračovali dál. Měli jsme vlastně výšku naplánovanou docela na vysoký bod. Tam to stoupání bylo fakt slušný, to je vlastně vidět už tady při tom prvním výjezdu. Myslím si, že tam ukazoval mi ten náklonoměr kolem 26 stupňů. Což bylo opravdu jako, nebo myslím si, prostě ukazoval 20 stupňů, řval už na mě, že to je jako hodně, ale celkem to bylo jako v pohodě. Jsme byli dost nervózní z toho, že Myšák vlastně zastavil v tom kopci, v tom stoupání, a báli jsme se, že se nerozjedeme, jo, s těma autama. No. Takže my jsme nevěděli, že on má problémy s trakcí taky, jo. Přestože on měl opravdu zapnutý 4x4 předek, zadek, ale neměl zapnutou závěru prostě toho předního náhonu. A mysleli jsme si, že to ten Wolverine dá úplně v pohodě, ale prostě už i na toho Wolverina to bylo třeba slušný stoupání a prostě ztratil trakci, musel zastavit, a aby se rozjel, tak prostě trošku musel couvnout a my jsme jeli za ním, že jo? Takže prostě Petr ten tam řoval, prostě dělej, jeď dál, že jo, za trup na něj a na mě. Potom teda to stoupání, to bylo opravdu jako pěkný, prostě mně se to líbilo, protože to bylo opravdu velký stoupání, přitom tam byla dobrá trakce, protože tam byly tam kameny, ten podklad nebyl zase tak bahnitý, takže dobrý.
jsme teda projeli jsme okolo nějaký Salaše, tam jsme zastavili, dali jsme si tam pauzičku a dále jsme pokračovali do lesa. Má to větší vzorky než my. Teďka to máme ironie, nebo? V tom lese tam už to bahno bylo jako horší a to je pěkně vidět tady na tom, jak Romanovi, ale mě to tak klouzalo taky, já tenkrát nemám natočený, možná trošku míň, protože zase mám větší ty pneumatiky, vyšší relief, mám 80, 255, 85 R16, takže jsem to měl víc podhuštěný a měl jsem tam lepší jako trakci než on, ale on kdyby to podhustil víc, tak by to taky to asi takhle neklouzalo, jo? Ale prostě klouzalo mu to a vidět i jako obrovský náklon, ten boční, nebo podle mě to jako vypadá to, že to hodně velký náklon boční, vidím to taky tak kolem nějakých těch 25% a tam už je to docela na hranici jako té adheze, naštěstí prostě tam byla, řeknu, ta škarpa nebo ten konec ten vyjetej rigol, takže toho tam jako podrželo dobře a podařilo se mu to celkem slušně sjet, ale už když jsme to jako sjížděli, tak jsem si říkal, že bych to jako nechtěl jet zpátky nahoru, což teda bohužel se potom ukázalo, že to prostě budeme muset jet znovu zpátky nahoru, protože ta cesta, kterou jsme měli naplánovanou, kterou Mišák teda projel přes ty mapy, přes Google Earth a přes nějaký ty běžně dostupné overlandové mapy, který má, tak to vypadalo, že to je OK, ale samozřejmě ta situace se mění každým jako týdnem a s každou změnou počasí a prostě ta voda tam vymlela obrovský rigoly. Jo. A už jsme na tom, máme koryto mezi a koryto mezi prostě. A ty rigoly, oni teda úplně zase na tom videu to nevypadá tak strašně, ale prostě byly to opravdu jakoby vošklivý rigoly, přes který bychom se minimálně s těma autama nedostali, ale nedostali bychom se s nima ani s těma Wolverinama, protože byly opravdu hluboký a prostě nemá cenu se tam tahat potom 4 hodiny vykupávat. To vlastně právě tady dokumentuje ta situace, kdy tady Honzík jako dojíždí za náma, my jsme tam zastavili, protože dál prostě níž už byly ty rigoly opravdu jako nepřejetelný. No a taky jsme říkali, že teda zpátky tou samou cestou, kterou jsme sjeli, přestože zase opět to nebylo zachycený, tak prostě to nebude reálné. Takže proto jsme ho vyslali na průzkum a on teda vyrazil tady tou cestou jako doprava nahoru, najít vlastně možnost se vrátit zpátky na tu cestu, kterou jsme přijeli, ale výš, prostě nad ty rigoly, které jsme už předtím sjeli. No a to se mu i podařilo, vidíte, že on tady prostě zastavil, že jo, vyběh tam plnej elánu, proběh tu cestu tam a zpátky, potom to projel a objel to okolo a vrátil se zpátky tou cestou, kterou jsme přijeli a my jsme ho potom následovali znova a tou cestou stejnou, jakou on prostě projel, tak jsme se vraceli. Řekne, já kdyby neřekl, tak návodě. Tak co? Kurva, teď jsem si ho nenahrál, do prdele. Byl tam docela tam byl takový challenge, prostě už na začátku tady opravdu ten rigol vymletej, tak aby jsme ho projeli, nejdřív jsme si mysleli, že to dáme mezi kolama, ale tam hlína byla příliš měkká,
Tady by se nám možná právě hodily ty široké pneumatiky, aby nás líp podržely než ty uší. Nicméně prostě podařilo se nám obou to docela bez problémů s těma autama projet. Ty Wolveriny absolutně v pohodě. No a vraceli jsme se zpátky do toho lesa. Takže jsme museli vyjet opět museli jsme vyjet opět to, co jsme sjeli, to nepříjemný, ale projelo, mně to přijde, že to vyjede jako vždycky víc, než to sjede, jo. Takže je to teda, vypadá to třeba drsnějc, že to nepůjde, ale jde to většinou, jako nahoru to jde líp než bezpečně teda, nebo bezpečněji. Přijde ten klacek. Jo, dobrý, já jsem stolenku. To bylo kritický, co? Kritický je tohle trasovečka, co vypadá. No, tam jsme potkali nějaký motorkáře z Moravy. Ty tady máme jako rychlý záběr, jak projeli okolo. Teda říkali, že tam jako chtějí pojezdit, ale neměli dostatek benzínu na to, aby jeli nějakou delší trasu. No, to bohužel teda Romana napadlo potom i ve chvíli, když odjeli, že jim vlastně mohl z kanistru prostě tam normálně každému dát plnou nádrž a mohli prostě mít větší akční rádius, ale bohužel ho to napadlo až ve chvíli, kdy oni už odjeli a vlastně ani nevěděl, že tohle to říkali, myslím, že to říkali Petrovi Honzátkovi. Jo, takže to je škoda, že se to nepovedlo, tímto každopádně vás zdravím, jestli se koukáte na nás, tak ale možnost tam byla. Prostě bohužel nás to nenapadlo. No a dělali jsme ještě průzkum, takže já jsem si sednul k Mišákovi, ještě rychlej průzkum, jestli to nepůjde jinou cestou, jestli se nedostaneme tam, kam jsme zamýšleli. No, takže po průzkumu s Mišákem jsme zjistili, že nějaká cesta sice existuje, ale ta cesta je zaterasená padlými stromy a nejedná se o jeden strom, ani o 3, ale prostě těch stromů je tam podstatně víc, takže přestože i kdybychom měli pilu, jakože myslím, že jsme ji v tuhle chvíli neměli, tak bychom tam strávili prostě půl dne a Bůh ví, kam bychom se dostali. Takže jsme se rozhodli proto se vrátit zpátky. Přijeli jsme zpátky tu řeku a museli jsme teda se napojit na normální silnici a po normální silnici pokračovat místu, který byl původně plán. Tam teda jsme zjistili, že tam je že tam je zákaz průjezdů, zákaz vjezdů. Byla to nějaká, nevím, jestli chatová oblast nebo rekreační oblast, takže jsme to vzali zase zpátky přes řeku, přes most, prostě tady už jsme museli improvizovat. Takže o několik pár kilometrů jsme opět se vrátili zpátky zase na ten levý břeh přes takovou lávku a pokračovali jsme dál, až prostě jsme narazili teda na překážku, kterou jsme museli objet korytem řeky, aby jsme se dostali na tu cestu, kterou jsme chtěli pokračovat. No a to už bylo asi, já nevím, 1 hodina, možná po 1 hodině, takže vyjeli jsme to docela jako v pohodě z toho koryta. Ten Range Rover tam měl mírný problém, ale to bylo jenom o vlastně kinetické energii, o tom, že jel relativně pomalu, prostě potřeboval větší rychlost na to, aby vyjel, ale dost překonal překážku a měli jsme v úmyslu pokračovat dál. S tím, že ta cesta dál byla velice zajímavá, ale bohužel končila sesunutou cestou, což byl patrně ten důvod, proč prostě to bylo zavřené a proč jsme to objížděli. Takže skončila sesunutou cestou, ale my jsme se nevzdali a podařilo se nám se dostat někam jinam a bylo to hodně zajímavé. Tak co? Ale o tom bude až ta další polovina téhletý druhé epizody.